jeskyně blanických rytířů dnešní doby, byla slavnostně otevřena nedaleko lánského sídla prezidentů v Rynholci. Vážení hosté, věnujte mi prosím vás chvilku pozornosti. Já bych vás tady rád oficiálně přivítal na otevíračce našeho klubu jeskyně blanických rytířů. V první řadě vám chci poděkovat za to, že jste přijeli v takhle hodným počtu. My jsme upřímně překvapeni, že vás přijelo tolik. Tak dlouho jsou, pane, kdy už vyjedou, otče, proč tak dlouho spí, jezdci blaničtí, matko, popros, už je čas, už se jede na doraz, prosím Bože o zázrak, než nám fakt ujede vlak. Na akci se silou na 200 motorkářů, aby tak oslavili otevření jeskyně a všeho, co je pro motorkáře zásadní a důležité. Tak já zdravím všechny diváky Raptor TV a jsme tady v nově otevřeném klubu blanických rytířů a zeptám, mám tady prezidenta klubu a zeptám se, proč jsme vlastně tady a co se děje, co je výjimečného. No, výjimečný dnešní den je v tom, že se nám podařilo klub dotáhnout do finále, aby jsme to mohli otevřít pro všechny motorkáře, pro všechny MC kluby, pro všechny kolečkové kluby, aby se tady mohli setkávat. Nejsme nově založený klub, naše tradice vznikla v roce 2015, kdy vlastně ten příliv imigrantů do Evropy začal, podporovala to Merkelová, Macron a podobně. A nám se tohle rozhodně nelíbí. Takže chceme prostě podpořit a chceme spojovat hlavně kluby proti tomu, aby se k nám tahala cizí kultura a lidi, kteří tady podle nás nemají co dělat, nemají tady místo. No a dneska teda, jak jste říkal, slavnostně otvíráte v podstatě, ale co tomu předcházelo, jak dlouho jste to dávali dohromady? No, předcházelo tomu hodně práce, hodně úsilí a dáváme to dohromady od října loňského roku, kdy jsme vlastně tenhle klub získali prostřednictvím jednoho z našich členů. Museli jsme to vyklidit, veškeré věci jsme vynosili vlastníma rukama ven. Bylo to hodně práce, dělali jsme to o víkendech, děláme to ve svém vlastním volnu a děláme to za vlastní peníze. No a já se nemůžu nezeptat taky na aktivity klubu tady, mimo teda vlastně ty klubové místnosti, vy někam jezdíte na nějaké jízdy, jak jinak jste aktivní mimo tady ty místnosti nebo ty společenské vaše místnosti? Samozřejmě jezdíme navštěvovat spřátelené kluby, jezdíme na motosrazy a chceme, aby vlastně i tihle lidi, vlastně ty kluby jezdili k nám. Chceme je spojovat, chceme, aby pokud k tomu dojde a bude to nutné, tak vyjedeme z téhle jeskyně jako ti pověstní blaniští rytíři a byli bychom rádi, kdyby nás ty kluby podpořili. Proto jsme vytvořili tenhle klub, proto sem zveme všechny, ať jsou to MCčka, ať jsou to kolečkové kluby, ať jsou to freeridři. Každý má u nás otevřené dveře a nikoho nevyhodíme. Bavte se, pijte, hodujte. Tak my pokračujeme v rozhovorech tady ze zástupci blanických motorytířů a mám tady viceprezidenta klubu. Co byste k tomu dodal, k tomu dnešnímu slavnostnímu otevření a i k té vaší samozřejmě aktivitě, historii, můžete to uchopit, jak chcete. Co jste, slyšel jste kolegu, co říkal, nebo teda ne kolegu, ale předsedu, tak jak byste ho doplnil? Chtěl bych doplnit, že oslavujeme nejen, že otevření jeskyně blanických rytířů, ale oslavujeme i úspěch ve volbách, kdy my jako motorkáři všichni jsme podpořili generála Hynka Blaška. Prostě a jsme nadšený a šťastný, že máme zástupce svýho v tom europarlamentu. Dále bych chtěl zmínit, že jeskyně blanických rytířů není otevřená jenom motorkářům. Jo? Je to prostor, kde se budeme scházet všichni lidé sdílející myšlenku islámu, který tady nechceme.
A mě i zaujalo to takový to, že naopak, ale jste se distancovali od různých nacistických a fašistických myšlenek a i od násilí teda takovýho, řekněme, jenom v míře takový sportovní nebo cti, ne nějakého likvidačního násilí, takže to jsem slyšel při projevu, můžete hodně zopakovat. Určitě nejsme žádný fašisti, ani jsme prostě patrioti, máme rádi svoji vlast a když bude naše vlast v úzkých, tak prostě sedneme na ty motorky a vyjedeme na pomoc, jak hovoří vlastně pověsti české. No a co připravujete? Bude nějaká jízda nebo něco zajímavého i takhle teda, jak jste říkal, aby to přilákalo trošku širší veřejnost než mimo ty motorkáře? Už jsme jednu jízdu pořádali, když začínal Ramadán, tak jsme byli v Teplicích před mešitou, uspořádali jsme vepřopiknik a to byl začátek Ramadánu. A nakonec Ramadánu se tam chystáme znovu, zase přineseme vepřopochoutky a oslavíme konec toho jejich Ramadánu. Tak, já ještě jenom všechny zdravím. Jsme tady u slavnostního otevření vlastně společenských místností klubu motoklubu Blanických rytířů a já mám tady na rozhovor vedle sebe sekretáře klubu, což jsem teda dostal. Já jsem si myslel, že předseda je nejdůležitější, ale pošeptali mi, že možná ještě důležitější je sekretář, tak aby mi neznali těch šarží tady a hierarchie, tak to musím takhle hned prásknout. A co byste vy k tomu dodal? Vy jste slyšel kolegy, už jsme mluvili jak s předsedou, tak s viceprezidentem klubu, nebo s prezidentem a s viceprezidentem klubu, tak co byste k tomu doplnil? V podstatě kluci všechno řekli, je to prostě celý o tom sdružování těch lidí, nejen motorkářů, ale i ostatních lidí, kteří smýšlí stejně jako my a když chceme pořádat nějaký akce proti tomu vstupu toho islámu na naše území, tady nemá co dělat ten islám a snažíme se, dokonce s námi teď kluci už nějaký byli, třeba teplický kluci, kteří nejsou motorkáři, tak už se na jedné naší akci třeba i podíleli a podporují nás. No a když jsme u těch vašich jako zařazení funkčního, co má takový sekretář motoklubu na starosti, nebo co je jeho odpovědnost? No, sekretář dělá vlastně všechno, aby prezident nemusel dělat nic. Jo. takže svolávám ty akce, mám kontakty vlastně na všechny kluby, mám kontakty na všechny ostatní sekretáře, na většinu prezidentů z těch klubů. A když je nějaká akce, tak vlastně mám všechno na starosti, jako já, zařídit, aby ty lidi přijeli a aby tady byli, aby se účastnili. Klub je tak otevřen spolupráci napříč a hodlá být jasným strážcem našich tradic a hodnot. Z Rynholce Tomáš Měšťan, Žarko Raptor Jovanovič, Nová Boržovazie.cz a Raptor TV.